Čau, já jsem Sineček 11 z Gamekeepers.cz a já vás vítám u dalšího random vlogu. A právě se nacházím v autě, minutku, slabým topení, aby vám to tam nehučilo moc. Každopádně momentálně se nacházím tady v autě a to je z toho důvodu, že jsem teď momentálně jel do České televize, protože tady budu dneska natáčet, jak už jsem zmiňoval v jednom random vlogu, vlastně jeden z dílů do pořadu, který se jmenuje 2 na 3, bude se to vysílat na ČTD. Určitě vám potom, ptali jste se na to mnohokrát, ale určitě vám potom určitě dám nějaký odkaz do popisku prostě, nebo něco takového, protože, nebo do popisku. Do popisku vám nic dávat, nebudu dávat odkaz, ale prostě vám potom řeknu, až budu vědět, kdy se to bude vysílat, tak vám to určitě řeknu v nějakým následujícím random vlogu, nebo napíšu to na Facebook, vytvořím tam Facebook event, nebo já nevím co všechno, prostě nějak to určitě bude, nějak vám to určitě dám vědět, abyste to prostě věděli, jak tadyhle to všechno bude probíhat a tak. A když se to bude vysílat, abyste se na to mohli taky podívat, to je jasný. Každopádně je pravděpodobný, že se to bude vysílat nějaký pondělek. Myslím, že se tadyhle ten pořad totiž vysílá vždycky v pondělí a mám pocit, že si v pátek to opakuju nějak, tak myslím, že to je. Každopádně jsem záhadně bezpečně dojel a ještě mám obrovskou rezervu, ale je to dobře, protože já jsem si nebyl jistý úplně, jak dlouho to bude trvat. Ještě k tomu, jak vidíte, tak je sníh, takže prostě člověk neví, co se může stát, že jo, tak lepší mít rezervu prostě. A navíc ještě než jsem odhrnul auto a tak, tak to prostě trvá dlouho. Takže mám vlastně ještě teďkon půl hodinku času, protože začínáme vlastně v 10 a teďkon je 9.23, nevím, jestli to tam vidíte. No, takže času dost v pohodě a tím pádem si asi zajdu tam do potravin, co tam jsou někde, a koupím si nějaký energiáček nebo něco takového na posilnění, to se ví. A no a pak půjdu tam, no, takže docela v pohodě. Záhadně jsem dobře dojel bez navigace ještě k tomu, protože jakoby se včerejška vím cestu zhruba, takže jsem to naštěstí dojel dobře, takže v pohodě. OK. Uvidíme si třeba natočit ještě ráno, třeba zrovna dneska, den potom. To nevím, ještě uvidíme. Každopádně včera jste měli jenom, ten takový info, včera jste měli jenom jedno video, ne dvě, a to je z toho důvodu, že jsem to už nestihl upravit vlastně videa, včera jsem nestihl upravit videa na vlastně pozítří, to znamená, že jsem to udělal tak, aby to se to dorovnalo tím, že místo toho, abych jeden den nevydal žádný video, tak jsem jeden den vydal místo dvou videí jedno a další den asi dneska vydám zase jedno video. Tím pádem se to srovná a nebude to, že byste nějaký den neměli video. Bude to mít jakoby půl na půl prostě takhle. Takže myslím, že i tak v pohodě prostě. Teď asi chápete, že nemám tolik času na to upravit to video, protože včera jsem vlastně byl v Alze. Nejmenovaný obchod jsem chtěl říct. Nejmenovaný obchod samozřejmě jsem chtěl říct, to je jasný. Nejmenovaný obchod, kde jsem si kupoval už konečně ty komponenty do toho nahrávacího kompu. Ano, sláva, super. Já jsem dával i na Snapchat jsem dával i fotku, takže pokud mě čekujete na Snapchatu, tak jste to viděli. No a natáčel jsem různý unboxingy na ty jednotlivé věci, úvodní video k tomuhle tomu, pak jsem ještě byl vlastně, no něco zařídit, nebudu říkat konkrétně co, radši, abych vám to nějak nevyspoileroval, co třeba nemám. Každopádně ještě prostě jsem něco řešil ohledně toho natáčení dneska. A ještě jsem teda dělal ty unboxingy a tak dále, takže a ještě jsem tam řešil něco ohledně toho kompu a tak dále, takže asi tak, no, takže jsem už vůbec to nestihl absolutně upravit, to ani náhodou, ale to nevadí, dneska nevím, jestli to stihnu taky, protože dneska vlastně to nebude trvat to natáčení asi dlouho, to by mohlo trvat tak 2 hodiny cca, každopádně co se týká potom dál věcí, co budu dneska dělat, tak potom samozřejmě se pustím dál do toho samotného sestavování počítače. Teď mám vlastně natočený všechny unboxingy, co jsem chtěl natočit. Mám natočený úvodní video a už jsem si to tam trošku tak rozmístil a rozmyslel, takže teď už asi mě bude zbývat natočit jenom ta instalace, to asi udělám v jednom videu, instalaci nějakých těch věcí do toho herního kompu, nějakých těch věcí do toho nahrávacího kompu, nějaký prohazování a tak. Pravděpodobně bych to viděl na timelapse, který bych potom nějak okomentoval. Asi tak bych to viděl nejvíc, protože jako ta instalace bude trvat fakt podle mě dlouho. Myslím si. Docela jste si psali i o to, že bych to mohl vysílat živě. Takže já úplně nevím. Napište do komentářů, jestli chcete, abych, jak jsem dělal livestream předtím z toho zákulisí jako nahrávání, tak napište do komentářů, protože předtím jste si o to hrozně psali. Tak napište do komentářů, jestli chcete, abych živě vysílal to, jak budu sestavovat ten komp, plus jak budu sestavovat ten druhý komp. Napište do komentářů, jestli byste to chtěli, abych to prostě živě vysílal. Myslím si, že by to mohlo být zajímavý s tím, že bych to živě vysílal jenom iPhonem, to znamená, že by to bylo Full HD 30 FPS, ale mohl bych to zadní kamerou, takže Full HD 30 FPS. A myslím si, že to nebude špatná kvalita, úplně 5 megabitů za sekundu, protože to tak podporuje nejvíc aplikace. A nemůžu vlastně samozřejmě to streamovat z kompu rovnou, protože ten komp bude rozdělený, takže tam nemůžu mít zaplnit třeba OBS nebo tak. To možná tak přes notě, by to nějak šlo, ale prostě každopádně uděláme to přes mobil, když už tak napište do komentářů, jestli byste tohle chtěli. No a
takhle to živě vysílat prostě. No a potom s tím, že bych samozřejmě ještě zvlášť tam měl někde danou kameru na to normálně, která by měla vyšší kvalitu, že jo, Full HD 30 nebo teda 50 fps. No a to potom bych to prostě tam z toho udělal timelapse z toho videa třeba, z té kamery, a co se týká toho streamu, tak byste to vy viděli živě, mohli byste se na něco psát, ptát třeba v komentářích, jenomže asi by to chtělo, abych i sestavoval, takže nevím, jak moc bych odpovídal na ten chat, to upřímně nevím. Asi bych si tam někam dal monitor. Jo, počkat, kde bych měl ten chat zobrazený? Asi na tabletu, evidentně. Jo, tak to by asi šlo. To by asi šlo, abych vám tam, abych četl třeba nějak ten chat na tabletu, to by asi šlo. Ale moc bych jako, abych neodbíhal každou chvíli, tak bych třeba chvilinku dal vždycky pauzu na nějaký komentáře nebo na chat, a který bych přečetl, nebo eventuálně prostě občas bych něco přečetl, abych nečetl pořád něco, jo. Abych mohl taky sestavovat, protože ono to zabere celkem dost času. Takže byste tam viděli tu instalaci takhle živě a potom byste z toho ještě měli timelapse, to si myslím, že je fajn. To byste tím pádem, myslím si, no ono takhle. Když to jakoby vezmeme, že jako včera jedno video a dneska jedno video, tak ale zase předtím jsem streamoval a vydal jsem ten den dvě videa. Dneska, kdyby streamoval tu instalaci, tak si myslím, že se to tak akorát dorovná. OK, hele, já se s váma rozloučím pro tenhle Runovlog, jak jsem říkal, už tak si koupím něco dobrýho a potom půjdu tam. Tak mě držte palce, jsem na to zvědavý. Už se na to upřímně těším a jsem na to celkově zvědavý, co tam prostě všechno budeme dělat a tak dále. Tak jo, OK, hele, takže se s vámi už rozloučím pro tenhle ten Runovlog. Pokud se vám video líbilo, určitě ohrnete video lajkem. Pokud jste to informovaný o další naší tvorbě, dejte odběr nebo subscribe. Já se na vás budu těšit. A ano, prosklená střecha, kterou se ale teď neotevřu, protože je zasněžená. To by asi nebyl úplně dobrý nápad. Protože už stačí, když mi trošku napadal sníh, když jsem otevřel dveře na sedadlo. Ještě, že jsem to mohl otřít. No nic, ale. Dobře, já se s vámi tady už opravdu loučím a uvidíme se u dalších videí. Čau, čau, čau. OK, řekl jsem si, že se vám ozvu ještě znova tadyhle v tom random vlogu, takže to bude možná trošku delší, ale zase jsem nechtěl dělat dva random vlogy, i vzhledem k tomu, že jsem ten první vlastně ještě neuploadl, protože jsem to nechtěl uploadovat přes data, ale to vůbec nevadí, až přijedu domů, tak to celý douploadnu. Každopádně jsem si říkal, že bude nejlepší to teď takhle čerstvě natočit random vlog ohledně té televize. Myslím si, že to byla velká zkušenost a bylo to hrozně fajn prostě to natáčet. A bylo to prostě fajn, ani i to bylo fajn v tom, že jsem se nemusel učit žádný scénář, ale bylo to, řekněme, improvizace, takže prostě musím říct, že jsem si to natáčení fakt užil a byla to přínosná zkušenost zase pracovat prostě ve velkém týmu, pracovat ve studiu takhle. Takže opravdu jsem si to užil a bylo to super. Možná si říkáte, že vypadám nějak jinak, tak je to proto, že mám na sobě nějaký, řekněme, make-up, ale je to hlavně kvůli prostě kamerám, protože prostě aby to vypadalo jakože přirozeně na těch kamerách. Třeba bychom to měli my youtubeři taky používat, no, jako vždycky make-up, že si vždycky dáme před to, před natáčením make-up. Bylo to docela divný. No nic, každopádně prostě takhle se to normálně v televizi vždycky používá, takže mám na sobě make-up, abyste se jako nedivili, že to vypadá nějak jinak, takže mám úplně jakože úplně hladkou pleť všechno, no, dokonalá pleť, no. Takže abyste se prostě nedivili, tak to tak mám. Každopádně bylo to super, dokonce jsem potkal i Selassieho, takže super, asi bude pravděpodobně v tom stejném dílu. Takže bomba. A když se konkrétně bude natáčet, já se teď nejsem jistý, ale je to ten týden, kdy je 14.4. zhruba a měl by to být pátek, když se to bude vysílat, a pak myslím, že to v pondělí opakují nějak tak, a právě, že teď nevím úplně, jak to je, když se podíváte do nějakého rozpisu, tak to určitě najdete, který den konkrétně to je, ale prostě někde poblíž toho 14., ale já myslím, že to je možná přímo to 14., teď se nejsem jistý. Já to potom určitě napíšu na Facebook, nebo o tom udělám speciální Runovlog třeba den předtím, nebo něco takový, abych na to ještě jako, abych vám to prostě připomněl a udělám třeba i Facebook událost, nebo něco takového. Ale prostě nějak tak kolem toho datumu by to mělo být ten pátek, tam bude prostě ten díl vysílaný, takže se můžete těšit na to, nebudu vám prozrazovat, co tam bude. Myslím si, že se máte na co těšit. OK. Tak jo, hele, takže já se s váma už rozloučím pro tenhle ten random vlog, protože to nechci protáhnout zase nějak daleko, teď půjdu domů, budu potom sestavovat komp, ještě se nejdřív najím, protože jsem mám celkem hlad. Každopádně, co je dobrý, tak já si můžu pustit hudbu, sice ona tadyhle není rádiový panel, ani celkově to rádio, ale je tady takový malý reprák, takže můžu pustit hudbu přes Bluetooth. OK, takže si pustím hudbu a easy domů, cesta, pohodička. Každopádně, prostě úplně super zkušenost dneska. A jak jsem chtěl říct, jo, že jdu domů, asi si dám něco k jídlu a pak se vrhnu na sestavování počítače. Ještě předtím uploadnu random a podle toho, co budete psát do komentářů, tak uvidím, jestli to budu i streamovat jako z mobilu, že bych to přes tu mobilní aplikaci streamoval zároveň, anebo jestli to budu jenom natáčet a pak se udělám timelapse. Uvidíme, ale myslím si, že i to streamování by nemuselo být špatný a navíc jste si o to docela psali. Tak uvidíme. OK, hele, tak jo, takže se s vámi rozloučím.
Pokud se vám ráno oklíbil, odnete video lajkem, pokud se tady informovat o další videí z kanálu Gamekeeper, prostě se tady odběr nebo subscribe a tak dále, jsem to řekl dvakrát tady v tom ráno, protože to původně mělo být už ukončení tamto, to nevadí, to sloučím do jednoho prostě. Dobře, loučím se a čau, čau.